Tak hezké, tuším páteční ráno, já ani nevím pořádně, co je dneska za den. Tak já jsem pořád na Big Sur, je to tu parádní. Byl jsem si teda před dvouma dněma pro zásoby jídla ve městě, takže můžu vařit. A je to tu parádní, teďka si dělám takový brambory s kuřecím masem. Takovou směs, mix. Takže vaříme, musí to promísit, nebo se mi to připálí. Ahoj všichni. Pouštím si tady k tomu hudbu. To bylo takový veselější. Ale tohle stojí za to. Je asi kolem 8 hodin ráno. Tamhle je nádherný poloostrov s majákem. A nahoře je obslužná stanice, kde bydlí správce majáku. Je to historický teďka. Dělají se tam i prohlídky. Takže já se s váma loučím tady z krásného Big Suru a jdu pokračovat vaření, ať se mi to nepřipálí. Mějte se moc hezky, ahoj. Držte se v Čechách, ahoj. I na Slovensku, ahoj.